vyrazí. No, ten Petr určitě právě, no. A ten Petr, to bude sranda. Počkej. Jak se to zmenšuje, že? Jo. Primus to přes... Makáme, kosatky, máte dobrý čas, jeden. Já jsem mám jenom 58 sekund. Já mám celou hodinu k natáčení klidně. Tak natočíš to potom, ty máš lepší foťák a pošli to bodí. Jedem! Žádné zpomalování. My jsme cizí, tak jste to dali, nebo potom budou... Ať bude bílá značka na koupě. Je tam. Mám to stížlý pytle. No, ty pytle, také plask. Líšo je tam.